znáte tuhle hru, hráli jsme ji minule, tak nebudu to moc okestávat a rovnou jdeme na to. Pamatujete si i tenhle house? Dneska bych ho hodlal dostavit. A tím pádem bude muset mít co nejvíc dřeva, tak počkat, tak jsem to moc zjistil, takže ale udělal jsem si aspoň sekerku. Tak, konečně mám 10 gemů, ale jen jedna věc. Já tady si kliknu na to a za 50 gemů je to build, ale za 3 gemy je to nějaký research chest. Tak bych jednu koupil, abych... To je dost dobrý. Tak, Forge, jak se dělá Forge? Ice chest. Jak se dělá, ale ice. To je diamond. Furnace třeba. Na Furnace už mi chybí 10 kamenů, no co, ale asi nedám. Tak já si udělám asi dneska. Tak. Nebude chybět tak málo, tak já to dotáhnu. To snad bude stačit. Prostě jsem chtěl jablka ze strany najít. Vzal jsem jich do 6 jablek a 3. A mám 15 kamene, což snad stačí. Myslím, že to stačí. Tak já... Yes, to vystačí. No tak musíme ho už počkat. Počkat, já nemám. Dostal jsem tohle za to, že jsem zabil nějakého toho ledního medvěda, nevím. Musím jich zabít 10. Jo. Jestli mám to, tak teď bych mohl udělat Furnace. Yes. Máme Furnace. Mám Furnace, yes. Tak kam si jdeme? Tak hlavně jsem, že posledám si časem. To bude celkem dobrý. Teď zkusím udělat ty Petra. Nevím absolutně jak. Asi tady budou. Můžu dát tohle, ale pošlně asi dát nemůžu. Nebo nevím. Jo. No. Vidíte. Tak tam dáme nevím, jestli pořádně. Tak se vykraftíme jeden gemstart můžu utratit. Aha, já už nevím, to je jedno. Tak vypadne se, myslím, že můžeme dát iron ore, ale kde najít iron ore? Je otázka. Možná bych
je strašný. Zkusím najít cestu do třetího ostrova. Halo, prasa. Možná dostanu nějaký achievement, když se vydám do nějaký, tady je zase za chvilku začíná. Jo, tady něco. Jo, na to asi potřebuji něco na rozmražení. Jsem myslel, že to bude víc hard, ale ještě pokusím se na ostrov. Yes, znovu snad je. Tak já tak nedám. Má nějakou výhodu. Vrátím se zpátky už radši. Tohle není něco, co by tě mohlo zrychlit, podle mě je, ale nevím. Protože chodíš strašně pomalu. Bych šel rybařit. Možná bude řešení. Protože tam můžeš získat česky a to možná bude iron ore. Nebo rovnou iron ingot. Jo, to mě se vám možná ještě ani neřekl. Potřebuju vlastně. Teď se musím dát do ruky. Musí já hodně, to je nejdůležitější čas. Teď najít místo, kde se leze. Jsem se ještě postavil. Když stejně to bude rozdělitý takhle. Ne. Put and join elite. Tak já se vrátím a uděláme to zítra. Tady jsem začal. Tady se pamatuju, jak jsem si poprvé chtěl dělat blízko. Ale na tohle jsem začal.
Diamond Plus. Nevím, kde jsem tohle věci předtím bral. Potřebuji víc místa. Třeba jeden styk můžu zahodit, podle mě fakt. Jedno tohle můžu zahodit. Čekat, udělat si v tom pořádek, to bude hodně. Kde mám pojít? Tady. Ten si tam nenechám asi. No, asi tak. Dáme si tam sním se, abych začal se zakon. Tohle nepotřebuji. Tohle asi no, káva. Postihnu i než začnu. Já taky nechci snad. Někde? Dostal poslední asi. Poslední dva. Tady se. Teď bude Andrej ano. 13 minut. No. Ale když jsem i kámen a převozu ještě víc. Ne, mě to dolaglo. Ne. Dám tohle. Ne. Mně se to fakt laglo. Tak asi konec nebudu to mít. No, možná umřu. No a radši hned konec, tak zatím